Tak, teď se, je tady pan Odvárka. Všiml jste si, že jsem dneska elegantní? Bandy mě oblíká. Tak, teď se podíváme na novinky. Prosím vás, tady v Reflexu s Bohem Obambo, podívejte se na loučení bývalého prezidenta USA s Bílým domem. Dozvíte do televize, pusťte mě sednout, říká předseda strany zelených pan Stropnický. To je docela dobrý joke. Můj tatínek vám vyhlásí válku. Tohle je moc hezký. Moje žena si myslí, že je lepší řidič. Nechal jsem rozhodnout našeho psa. Tady je pes, když řídí pán, a tady, když řídí paní. Ten pes je úplně vytřeštěný. To je krásný. Tohle je taky dobrý. Doprava se nesmí, tam je centrum, tak do krematoria. Tohle je taky dobrý. Chcete zhubnout, kamarádi, od Tap Tapu? Takovej dietní příbor. Dnes je venku smog, doporučuji nevycházet vůbec ven. Tady už jsme předmětem žertování i my. Tomu nemám komentář, ale proč ne? Je tady pan Ovárka. Taky joke. Tak. Darujte bohatství. Ne bohatství, ale bohatství. Člověk neví, je to šlendrián nebo blbost? Zavřete dveře, táhne mi na 60. To stačí? To by bylo pro dnešek všechno.